Možem? Tak až vystřelí, tak vyběhneš, jo, Ani? Na místa, připrav se, pozor. Výborně. A Sátio, a pojď. Pojďme. Dobré, ne, oni to zvládnou sami. To je krásně, v pohodě, Jirko, dobrý. Dobrý je to. Pojď bokem, no, bokem. A dobrý polož, Ani. A běž mu pomoct, běž mu pomoct.